A Otakar bude hned jako první k mikrofonu a přečte odůvodnění výběru prvního laureáta. Dobrý večer, dámy a pánové. Předtím, než začnu předávání cenu Příběhu bezpráví, bych rád zdůraznil, že se jedná o symbolické ocenění. Bylo přihlášeno mnoho lidí a vybrat pouze pár z nich byl nelehký úkol, protože by si ono ocenění zasloužil opravdu všichni. I přes tuto nesnáz se naše porota rozhodla vybrat tři osobnosti. První z laureátů ceny Příběhu bezpráví byl jako příslušník hudebního undergroundu v 70. a 80. letech postihován nejen za své působení v kapele Heather and Vaselina Band, ale i za svou další činnost na poli kultury. Za své skutky byl uvězněn na 9 měsíců. Jakožto správný příslušník tohoto stylu se nebál otevřeně kritizovat veškeré jevy, s nimiž nesouhlasil, ať už byly více či méně bizarní. Jeho význam spočívá v neústupnosti vůči totalitě, surovosti a bezpráví, proti nímž bojoval všemi možnými prostředky, které mu kultura poskytla, aby uchránil demokracii. To je jeho ideál, již zastával, zastává a pravděpodobně zastávat bude. Touto osobností, dámy a pánové, je Miroslav Skalický, zvaný Skalák. A cenu panu Miroslavu Skalickému přichází předat ministr zahraničních věcí České republiky, pan Karel Schwarzenberg. Máte snad. Dámy a pánové, děkuji, že jste v tak hojném počtu přišli. Oba muži, o kterých jsme teď slyšeli, opravdu stáli za to. A byl by velkou ctí, že jsem Pavla Tygrida znal a Bohu díky Skaláka znám ještě. Pavel Tygrid byl opravdu někdo mimořádný, který bojoval proti obou totalitám, jak proti nacismu, tak proti komunismu, který překonal sám sebe, někdy propadl v hluboké zoufalství, ale neustál v boji. Byl moudrý a měl ohromný smysl pro humor. A musím říci, že jsem se od něho mnoho naučil. Ale dnešní oceněnec je někdo, kterého si ještě z jiného důvodu vážím, než tady bylo řečeno. Nejenom jak že byl člen hudebního undergroundu, že už ve mladistvých letech rozpoznal lichost policejního režimu, nejenže celý život se proti tomu stavil, dokovat tady byla totalita. On i dnes je symbol odporu. On i dnes neskloní hlavu. Jistě doba, kdy bezpráví bylo zdekonáno ve jménu státu, ve jménu strany a všichni k tomu přikyvovali, aspoň dokud byli viděni a poslouchaní. Ale dnes, v našich dnešních podmínkách, se často děje bezpráví. Za jedno, za druhé, nadále nepokazujeme velké odhodlání bezpráví, které se stalo odčinit, omluvit se obětem a udělat něco pro ně, aby to bezpráví jsme se zbavili. Naopak, mnozí z nás dodnes z toho těží a veselé si z toho žijí. Skalák ve své vesnici se tomu čecháčkovský postavil. Postavil se proti funkcionářům i dnešním ve vesnici, kde žije v tom okresku. Byl za to u soudu, musel to celý tím zase doprožít a nesklonil se. Proto myslím,
že vaše volba byla správná, když jste volili. Neboť člověk, který ví, že nesvoboda, bezpráví, utlačování, vystaralování, vypuzení lidí ze společnosti, odsouzení, neexistuje jenom za totality. Nejvíc je to pokušení, který vždy existuje a který se může stát ve velkém i v malém. Může se to stát v největším státě světa a může se stát v malé české výzce. Všude, ale to vyžaduje odvahu se proti tomu postavit. A Skalák tu odvahu vždy měl a má. Proto se hluboce dneska předím kladím, ne tak hluboce, jak bych chtěl, protože mám strašného husera. Takže sotva vylezu tady na jeviště a poklona by byla opravdu po někdo obtížná. A aspoň duchovně se předím kladím. A blahopřeji mu k té ceně. A velkou radost, že vybrali studenti, kteří rozpoznali, že odvaha vždy se postaví, vždy dbát o právo, vždy dbát o souseda, u blížního, jak se Písmo svatém říká. To je věčný úkol, který nikdy nezaniká. Děkuju za to. Pan Miroslav Skalický. Stále, jestli jste viděli, ano, tady tu fotku, tak nic se vlastně nezměnilo.